jste na akci, fotíte, náhledy na displeji vypadají skvěle a když to potom odevřete doma na velkém monitoru, tak to vypadá nějak takhle. V tomhle videu se podíváme hned na několik způsobů, jak se toho zbavit. Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a vítejte u dalšího dílu seriálu Sonpo, neboli u sobotních odpovědí na photoshopové otázky. V tomhle videu mám otázku od Libora, který píše: už několikrát jsem fotil svatbu na slunci v pravé poledne, což vyloženě nemám rád, až to nenávidím. To chápu. Při editaci fotek doma jsem se zhrozil, na saku ženicha mám skoro vždy takové hnusné artefakty. Prosím, šlo by s tím něco šikovného udělat, posílám ukázku. A Libor mi poslal tuhle fotku. Ty artefakty, o kterých mluví, vypadají takhle a je to takzvaný moiré. No a takovýhle moiré může vzniknout, když se fotí nějaký opravdu droboučký vzorek, přesně jako tyhle ty čárečky na tom saku, a jedná se zkrátka o situaci, kdy foťák nezvládne vykreslit úplně všechny detaily, protože na to nemá dostatečný rozlišení. Tohle ale určitě nedělá každý foťák, existují foťáky, co mají před snímačem ještě speciální filtr, těm se říká buď anti-aliasing filtr, anebo low-pass filtr, a tyhle filtry dělají to, že fotku malilinko rozostří. Je to vlastně velmi podobný princip, jako jsme si ukazovali v minulém videu. No a foťáky, co tenhle anti moiré filtr nemají, tak fotí sice o trošičku ostřeji, ale zároveň může vzniknout na drobných látkách takovýhle ošklivý efekt. No a teď už k tomu hlavnímu, jak se toho zbavit. Když se tady přiblížíme, tak je jasný, že na té fotce nám vznikly nějaký modrý a žlutý pruhy, takže teoreticky může být na snadě, že si zkrátka vytvoříme novou prázdnou vrstvu. Změním ji rovnou režim z normálního na barvu, to znamená, že veškerý obsah téhle vrstvy bude působit pouze barvou. Klávesou B vezmu štětec, pravým tlačítkem si vezmu měkký kulatý, krytí dám na 100%, levým altem si naberu barvu toho saka, což může být třeba takhle nějaká modrá, no a teď to můžu zkusit jakoby tou modrou překreslit. Zrovna jsem si nenabral úplně šťastnou barvu, zkusíme třeba nějakou takovouhle, ale i když si naberu nějakou barvu, co už je bližší barvě toho saka, tak sice ty barevné pruhy nám zmizely, ale když si oddálíme, tak pořád tam jsou pruhy světlostní. Jo, když si přiblížím, tak tady prostě máme pořád tmavší proužky, které jsou právě pozůstatek po tom moiré, takže i kdybych tady trefil barvu úplně přesně dokonale, tak tohle není úplně ten ideální způsob, co potřebujeme. Proto klávesou delete tuhle vrstvu smažu a odstranění moiré je přímo nástroj v Camera Raw, kde se vlastně vyvolávají ravy. Takže ještě předtím, než tady spustím filtr Camera Raw, tak pravým tlačítkem tuhle vrstvu převedu na inteligentní objekt, protože chci pracovat nedestruktivně, a zkratkou Ctrl-Shift-A spustím filtr Camera Raw. Je rozdíl mezi tím, jestli je to filtr, nebo jestli je to opravdu Camera Raw, co odvírá RAV, ale tenhle nástroj funguje velmi podobně, tak jako tak. Odstranění moiré tady v těch základních úpravách nenajdete, je to nastavení, které najdete v maskách. Můžu kliknout tady na ikonku masek a tady na štětec, anebo je dobrý pamatovat si, že klávesa K vám přímo dá do ruky už štětec a nemusíte zbytečně klikat. No a tady, když zaskrolujeme trošičku dolů, tak tady máme, prakticky úplně dole tady máme posuvník moiré, dám ho schválně na 100, ať to pořádně vidíme, no a teď, když tím štětcem budu kreslit vlastně po té fotce, tak nám toto moiré odstraní. Určitě by bylo fajn nějakým způsobem si vytvořit masku toho obleku, protože je vlastně zbytečně pracný se tím štětcem takhle trefovat přesně na ten oblek, a když člověk přetáhne, no tak mu to právě i zruší trošičku barvy, jo, tady na té kytičce, když jsem přetáhl, to samý, když třeba přetáhnu do kravaty, jo, tak je vidět, že nám to tady nedělá dobrotu. Takže tuhle masku pravým tlačítkem odstraním, a když totiž máte na fotce nějaký lidi, tak Camera Raw automaticky pozná, že to jsou lidi, a tady v maskách vám je automaticky načte. Tady v tomhle konkrétním případě si všimněte, že tady jsou takový různý nesrovnalosti, ale to je jednoduše z toho důvodu, že tady máme vlastně oříznutý hlavy z důvodu zachování soukromí, ale kdyby tady byly celý, tak by nám to ty masky vytvořilo mnohem přesněji. Každopádně my chceme cílit na osobu číslo 2, takže kliknu na osobu 2 a tady si ještě můžeme dál upřesnit, co přesně chceme označit, jako z čeho chceme vytvořit tu masku. Tady máme pouze dvě možnosti, protože jak jsem říkal, hlava úplně chybí, takže tady není třeba pokožka obličeje, nejsou tady oči, zuby, vlasy a tak dále, to byste tam jinak normálně měli. A nás zajímá oblečení, takže zaškrtnu oblečení a kliknu na vytvořit. A ty plochy, co jsou červený, tak na ně potom budou působit všechny nastavení, co tady uděláme.
Určitě ale chceme dát pryč červený plochy tady nalevo, protože to nám jakoby prosáklo špatně. Tu masku máme vidět tady a všimněte si tady dvou tlačítek přidat nebo odečíst, my totiž můžeme vlastně tu masku tady přímo v Camera Raw upravovat. Očividně chceme odečíst, takže kliknu na tlačítko odečíst a tady si můžu vybrat, jakým způsobem chci odečítat. Tady bych to nějak nekomplikoval, vezmu si úplně obyčejný štětec a teď všude tam, kde tím štětcem budu kreslit, tak tu masku odečítám. A teď už si zaskroluju zase tady úplně dolů, najdu odstranění moiré a posuvník zvýším. No kromě toho, že teda tu masku pořád nemáme úplně přesnou, což teďko pomineme, tak takhle to vypadalo předtím, takhle potom, já klidně trošku přiblížím. Předtím, potom. Sice je to o něco lepší, než jsme si ukazovali předtím tou jednoduchou barvou pomocí štětce, ale pořád to ještě není úplně perfektní, protože tady pořád máme takový ty černý proužky. Jo, zrovna tohle z toho moiré vyšlo opravdu hodně krutě, že není vůbec jednoduchý se tohohle zbavit, ale to je dobře, aspoň máme extrémní případ. Nicméně kliknu na OK a můžete si všimnout, že filtr Camera Raw máme tady pod tou vrstvou s původní fotkou a můžeme si ho očičkem vypnout, zapnout. Případně když dvakrát kliknu na název toho filtru, tak se nám zase objeví s posledním nastavením a můžeme si tam změnit cokoliv chceme. To je právě výhoda tady těch inteligentních objektů. Tuhle úpravu ale používat nebudeme, takže ji očičkem skryju. Tak a pojďme si teď ukázat, jak vytvořit relativně přesný výběr toho obleku, protože to se nám potom bude hodit. Využijeme nejnovější nástroje pro výběr, které pracují trošku s umělou inteligencí, protože proč ne? Pravým tlačítkem kliknu sem a zvolím, že chci nástroj výběr objektu. V režimu si tady zvolím laso a tím lasem můžu velmi nahrubo označit to, co chci vlastně po Photoshopu, aby mi on sám vybral. Photoshop bude chvilku přemýšlet a zjistil, že chceme asi vybrat tuhle osobu, takže nám vytvořil výběr té osoby. My tam ale určitě nechceme mít ruku, takže podržím klávesu Alt. No, můžete si všimnout, že se tady objevilo takový mínus u toho lasa. No a s tím mínusem vlastně takhle označím to, co chci, aby mi Photoshop od toho výběru odečetl. Tak ruku máme pryč, tady s touhle s tou rukou nebo s těmahle rukama udělám úplně to samý. Tak a mrknu nahoru a tady určitě nechceme tady tu bílou košili a nechceme tam ani tuhle tu kytičku, takže zkusíme, co to udělá. A musím říct, že to vyšlo až překvapivě dobře. Aby jsme to líp viděli, tak zmáčknu klávesu Q, což dá náhled rychlý masky, nebo respektive vidíme teďko ten výběr ve formě červený barvy. A díky tomu vidím, že tady nám to kousek vynechalo, takže klávesou Q se vrátím zpátky do klasického výběru a tyhle drobnosti už opravím úplně obyčejným lasem, takže zmáčknu L a používám mnohoúhelníkové laso, protože se jim líp trefuje. Teď tenhle ten kousek potřebuju přičíst a když se k výběru přičítá, tak se nedrží Alt, ale drží se Shift, takže podržím Shift. Všimněte si, že se tady objevilo takovýhle plusko. A s podrženým Shiftem ten výběr, který vytvořím, tak se automaticky přičte k tomu stávajícímu. Tak zase zmáčknu Q a zkontroluju si zbytek. Tady máme zbytek bílého rukávu, který samozřejmě chceme odečíst, takže podržím Alt a s Altem dáme rukáv dopryč. A tímhle způsobem zkontroluju zbytek výběru. Tak, výběr máme hotovej a vždycky, když si takhle vytvoříte finálně nějaký výběr, tak doporučuji si ho uložit, což se dělá například v hlavním menu přes výběr a dole uložit výběr. Pojmenujeme si to třeba Sako, zmáčknu Enter a všechny výběry, co tímhle tím způsobem uložíte, tak potom najdete v panelu kanály. Jo, všimněte si, že tady máme Sako, když kliknu, tak takhle to vypadá. Je to tady vlastně zobrazený pomocí masky. Kliknu zpátky na RGB, zpátky do vrstev a ukážeme si teďko Fígl, který funguje opravdu dost dobře a vlastně mě ho naučil samotný Libor, který se ptal na tenhle dotaz, protože my jsme si vyměnili pár e-mailů a Libor mi právě psal, že objevil tenhle ten trik a já se teď o tento trik podělím s vámi všemi. Tenhle postup pracuje s nástrojem srovnat barvy, který jsem znal, ale nikdy by mě nenapadlo použít ho přesně tímhle způsobem a na to je Photoshop právě úplně skvělej, že i když znáte úplně všechno, tak vždycky existuje nějaký způsob, jak něco použít, co by vás nikdy předtím nenapadlo. Protože chceme samozřejmě pracovat nedestruktivně, tak si celý Sako skopíruju do nové vrstvy. Máme tady aktivní výběr, máme aktivní vrstvu s původní fotkou a když teď zmáčknu zkratku Ctrl-J, která ze základu duplikuje označenou vrstvu, mačkám Ctrl-J, tak se nám do nové vrstvy skopíruje pouze vnitřek toho výběru, takže ve vrstvě 1 máme teďko tohle. Pro větší přehlednost si to rovnou přejmenuju na Sako
původní foto ve spod zase označím a ujistím se, že mám označenou tu vrstvu se sakem a teď už můžu v hlavním menu jít do obraz, přizpůsobení a tady dole je srovnat barvy. Důležitý je si tady ve zdroji nastavit ten náš dokument. Ten dokument se jmenuje Jak se zbavit Moire, takže kliknu. A jako konkrétní vrstvu, s který budeme brát vlastně srovnání těch barev, tak si necháme to sako. Takže teď vlastně působíme sakem na sako, což odpovídá, protože se vůbec nic nestalo. Ale máme tady posuvník, který se jmenuje intenzita barvy. A ten, když dám doleva, tak Moire zázračně zmizelo. Trochu víc to přiblížím, ať to na videu dobře vidíte. A takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Můžu přiblížit ještě víc, předtím, potom. Stalo se vlastně to, že tenhle nástroj nám zprůměroval barvy, takže to není ani moc modrý, ani moc žlutý, ale je to něco mezi, což vlastně chceme, protože to Moire nám udělá takový ošklivý hrany, který chceme právě prolnout. A zároveň to nepůsobí pouze jenom barevně, ale i na světlost, což jak můžeme vidět, nám to docela pěkně odstranilo i ty pruhy. Pokud by to působilo pouze na barvu, no tak by nám tady zůstaly právě ty světlý pruhy, ale ty nám docela pěkně zmizely. Kliknu na OK. A teď, když to zkontrolujeme, pořád ještě někde ty proužky jsou trošku vidět. Jo, třeba tady na té nohavici. Když to přiblížím, koukneme se, jak to vypadalo předtím, jak potom. Trošičku tam zůstaly tmavý pruhy, tam, kde původně byla ta žlutá barva. Myslím si, že jako relativně rychlá úprava tohle stačí, ale pokud byste to chtěli fakt úplně vyprecizovat, tak doporučuji použít techniku, která se používá spíš pro retuš pleti, a to je technika Frequency Separation. Na Frequency Separation mám připravenou akci, takže jenom zmáčknu F9, najdu si tady Frequency Separation, kliknu na Play. A tohle není tutoriál o Frequency Separation, takže to jenom trošku v rychlosti prolítneme. Tady v prvním kroku musíme nastavit poloměr rozostření tak velký, aby nám zmizely veškerý detaily toho vzorku na saku. Což může být takový 3 bodíky. Kliknu na OK. A zdánlivě se nic nestalo, ale vytvořila se nám tady celá složka Frequency Separation a tenhle ten název je odvozený od toho, že Photoshop umí zvlášť rozdělit světlost a barvy od textury. Tyhle ty dvě složky máme teďko v různých vrstvách a když se to zobrazí dohromady, tak to zkompletuje finální obrázek. No a díky tomu my máme krásně možnost opravit ty pruhy bez toho, aniž bychom sáhli do textury vzorku. Takže já tady vypnu texturu, označím si, že chci pracovat s vrstvou úprav pro barvu a světlost. A to, co tady udělám, je, že jednoduše použiju mixovací štětec a tady ty pruhy rozostřím nebo rozmažu. Klávesou B vezmu štětec, ještě je potřeba tady kliknout pravým tlačítkem a zvolit nástroj míchací štětec. Tady je potřeba, abyste měli následující nastavení. Tohle políčko je potřeba mít vypnutý a to druhý políčko je potřeba mít zapnutý. Jednoduše je to kvůli tomu, abyste nenabírali žádnou barvu, ale abyste rozmazávali tím, co právě teď vidíte. No a teď už můžeme jednoduše rozmazávat. Všude, kde vidím nějaký pruhy, tak je takhle rozmázneme. Tak, takhle to vypadalo předtím, takhle potom a teď do toho ještě zpátky zapnu texturu, takže zobrazím vrstvu s texturou a takhle to vypadalo před použitím Frequency Separation a takhle po. Jo, krásně vidíme, že nám to vyhladilo prakticky úplně všechny nedostatky, co na tom saku byly a zároveň nám to absolutně nehlo s tou texturou, protože ta je úplně v jiný vrstvě, takže jsme ji ani nijak zdeformovat nemohli. Úplně stejně můžu opravit třeba tady ten cíp toho saka, takže zase vezmu míchací štětec a rozmazávám. U toho míchacího štětce je potřeba dávat pozor, aby jsme trošku kreslili po směru světla, jo, protože když tady máme vidět jasný ohyb a kdybych tím míchacím štětcem teďko kreslil tady nahoru dolů, no tak celý ten ohyb dám do háje a nevypadalo by to dobře. Jo, když tady zapnu tu texturu, tak sice ta textura tam je, ale je vidět, že tady má být stín a ten stín tam není, protože já jsem ho zničil. Takže je potřeba trošku si s ním vyhrát a trošku opatrně a opravdu tím štětcem rozmazávat nebo mixovat ty barvy tak, aby se tam ty správný světla a stíny zachovaly. Tak, zobrazím si zase všechny vrstvy a takhle to vypadalo před Frequency Separation a takhle po.
No a pokud byste si chtěli o Frequency Separation dozvědět něco víc, tak na tohle téma jsem v minulosti pořádal webinář, kde se Frequency Separation věnujeme opravdu dopodrobna a záznam tohohle webináře si můžete koupit za 125 korun. Pokud máte zájem, tak odkaz najdete dole v popisu pod videem. A to už je z tohohle videa všechno, děkuju za pozornost, budu rád za like, za komentář, za sdílení a těším se na viděnou u dalšího videa. Photoshopu zdar.